Vítejte na kanále For Speedy Paws. V tomto videu bych vám ráda představila lehátko pro psy, které jsem letos koupila a nemůžu si ho vynachválit. Ukážu vám ho a přidám také tipy, jak jej zařadit do tréninku. A k čemu je vlastně takové lehátko dobré? Že si myslíte, že je to jen zbytečné vyhazování peněz? Dívejte se dál a třeba změníte názor. Tohle lehátko jsem koupila přes eBay od jedné anglické společnosti a vyšlo mě na necelou tisícovku. Je od značky iNap a jmenuje se prozíravě ZZZ, neboli v češtině něco jako pš. Lehátko má kovové nožičky a je velmi stabilní. Dá se ale také krásně složit. Do určité velikosti, jako třeba je tahleta, je navíc dělají s možností složit na půl. Lehátko je velmi lehké, ale působí bytelně a kvalitně. Lehátko používám několika způsoby. Prvním způsobem využití je pro mě využití jako pelíšek. Doma je skvělý v tom, že se kolem něj snadno udržuje čistota. Dokonce pod něj zajede i náš velký domácí pomocník, robotický vysavač. Kdo máte doma chlupáče, jestli mi dáte za pravdu, že neustále přesouvání pelíšku, aby se dalo dobře vyluxovat a vytřít, je docela otravné. Lehátko zůstává na místě a já nemusím nic řešit. Snadno se taky udržuje v čistotě díky pratelnému potahu, který je uchycen suchými zipy dobré kvality. Pro zvýšení pohodlí nebo třeba v zimě pro zahřátí je možné na lehátku umístit matraci, deku nebo třeba pelíšek, který už máte. Já umístila na vrch Brexinčin oblíbený pelíšek, který už se mi nechtělo obcházet a honit po celém pokoji. V létě ale spala na lehátku bez pelíšku. Brex je v létě dost horko a pokud je v místnosti na zemi koberec, nevyspí se. Na lehátku ale proudí vzduch a Brex se nezahřívá o koberec. To samé platí, pokud máte třeba podlahové vytápění. Lehátko využívám také k tréninku. Skvěle se mi osvědčilo jako trénink odložení, protože je pro pejska lehátko jednoznačně ohraničenou plochou a snadno chápe, co se po něm chce. Odložení se skvěle hodí nejen jako prvek třeba pro obedience, ale je to velmi praktický povel. Mám Brexi naučenou, že jakmile vidí lehátko, běží na něj. Díky tomu mohu v klidu připravit třeba nosworkový terén nebo dráhu pro rally obedience. Odložení se také skvěle hodí, když trénuji dva pejsky najednou. No a v neposlední řadě se lehátko hodí pro venkovní tréninky za chladnějšího počasí. Pokud máte jako já pejska, který žije v domě a chcete předcházet problémům třeba s močovým měchýřem, je vhodné nenechávat pejska ležet další dobu na studené zemi. Nad koupí lehátka jsem dlouho váhala, ale jsem s ním maximálně spokojená. Snadno se skládá, nezabere mnoho místa, je elegantní, stabilní, potah je pratelný a lehátko samo o sobě má pro mě spoustu možností využití. Tak to bylo naše video o lehátku pro psy. Pokud se vám líbilo, budeme moc rádi za odběr a like a budeme se těšit v dalším videu. Mějte se fajn.